Ja som Patrik, je to nás u Five Clipu 3, tady na YouTube. Opět jsou to klipy brány z mého Twitcha, Twitch tu mám Patrik Gaming, streamu tam daily, takže budu moc rád, když se někdy dorazíte třeba podívat. Pokud se vám video bude líbit, budu moc rád, že se necháte lajčík nebo subík. A spoustu z vás to tam nemá a budu moc rád, když nás tady bude co nejvíc. Zároveň vám chci poděkovat moc za podporu u minulých dílů, bylo to epic, takže budu doufat, že se vám tenhle díl bude líbit aspoň tak jako ten minulý. Už jde se videjko. Vraždit bambitku pod peřinou. Jak vole bambitku pod peřinou? To je jako ten tutorovou zbraň, myslím. Chápeš, aby si ji nalepil. No fráro, to počkáš, bo já mafoš. Ty budeš nonstop vole unesený, ty taky. Ty budeš mě v posteli a ty taky. Hej, čekujte to. Četa. Četa. Hot, Stepsisters a Andra. Imagine. Imagine chat. Čata. André. Šťáva po levo boku a šťáva po pravo boku. Da piči. Da. Madre. Fucker. Fuck. You. Bitch. Fuck you. Fuck you. Takže za pozor jdeš dolů. No. To je hrozně hustý. Pěču hulté bohně. Koho tady máme na vile? Nikdo? Nikdo není na vile? Jak jako? To není možný. Yeah. Ty seš pičus! Bys taky mohl dostat lehký výboj z taseru do ksichtu. Já? Jau? Toto Aleš, můžu na toto dát MMA? Co? MMA. Co to je? Tak já tě to ukážu. A ukáž. Tohle je MMA. Toto. Čo bude vnitř? Toto, ty jo, dobrý, dobrá výbava, solidní. Pičo. Tak počkej, vole. Pičo, tak počkej. To ti jebe. To je fajn, no. Pičo! Říkalo, tak to je umet. Hlavně žádný zlobení. Neboj. Takže jsem tu doma. Čuky hodnej, poslouchá, no. Učí se rychle, že jo. Tebe to jde. A ten content za psa je fakt na kokot. Tam není co streamovat, tam prostě má. Chápeš. André? Co to do průsar? Kam jedeš zas? No vole, momentálně jakoby jedu schovat kolo před restartem, vole. Takže byl výborný, vole. Výborný. Proč mi... Tak ale já to prcám! Tak ale já to prcám do huby už! No mě mi zle, vole. Mě mi zle, pičo. No piče. Easy. Yeah. Pak musíš to vydržet, jsi chlap, ne? Přece to je dobrý, už to je. Komu voláš? Ne, to je kočička. Kočička, jau. Já jsem hapal. Tak, dobrý. Jsem tady všechno kovový, dej se tady do krabičky. A co je kovový? Kovový je to, co cinká. Ty kokot. Jaký kokot? Kokot cinká? Ne. Kde je kokot?
jsem viděl něco, co jsem nechtěl vidět. Ne, Alexi, zachraň mě, Alexi, zachraň mě, Alexi, Alexi. Je vedle. Vedle. Ne, já nechci, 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 já nechci. Ne, já nechci. Do píči! Do píči! Kurva, do píči! Pracovat. OK. OK. A ty jdeš taky montovat. Jak jako? Jau! Poškodíš od kola. Jau! Ty jsi úplně pičos. Jeba. Nebo klidně pojď sám. Já nemůžu mezi ženský, ty vole, víš co, ale já jsem dlouho ženskou neměl a... A mě by se vás splašilo kladiva. Toho nevím. Měj se pěkně, ahoj. Jdeš do prdele. To ti jo vole, to ti jebe vole, to ti jo jebe vole. Co jako řekne, ahoj teto noro. Vymáchám si ptáka v medu a požvejtáš mě. Pičo, jak mám zrano, nebo chceš to s pičo, vole? Chceš to zrano, ty svině? Neser mě, kurva! Dobrý. Ahoj! Tady sedím já. Čau. Pojď, vole! Čuko! Pane, my máme větší auto, pozor. Pozor, žádný pozor, nám bude ječe. My jedem, my musíme jet. Tak si nastupte do auta. My nutně spěcháme, tak jo. Tak si nastupte do auta, nie do mojho. Okamžitě vystupte von. Tak jo. Vstupte tak jedem, pane. Vstupte si do svojho auta. Jasný. Čau. Nebyl moc příjemný. Dobrý, ne? Dobrý. A umíš toho, Beethovena. Undust heist. Ne. Cože? Erika. Tak ticho buď. Co to je? Znáš země Německo? Jo. Adolf Hitler. Ticho buď. Meine SS Führer. Chybíte mi mysli. Znáš se to nedá. Vždy takhle jíče má bylo, Matýra celý svět má bylo. Já nechci. Matýra i tak mi se asi zachtělo. Mi se asi zachtělo. Nemá. Čau. Ahoj. Nebyl tvůj táta pekář? Cože? Protože jsi dobrá buchta. Ty už to mi tak dobrý nezíte naši kvůli. To už jsem naučil, tačka. Můj se jako smarhutí, ty vole.